Tento podcast môžete sledovať vďaka mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 euro mesačne získate videa v plnej dĺžke, v predstihu, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich, link nájdete v popise videa. Mojím dnešním hostem je policajt, česko, americký, Peter Rajf. <laughs> Vítajte. Já ja, ďakujem za pozvání. Uh, Pán Rajf, ako ste sa dostali z pozície teda českého policajta, strážnika do Ameriky? Je to úplně jednoduché. Jednou jsem takhle s mojí bývalou ženou, jsme vycestovali na dovolenou do Ameriky. Jeli jsme do New Yorku, do San Francisca, do Los Angeles. A v Los Angeles jsme šli prostě na procházku a takhle ona koukala na mapě, co je zajímavého v Los Angeles. Já jsem koukal, kde jsou policijní stanice. A šli jsme kolem policijní stanice, viděl jsem tam prostě možnost si vyfotit auta. A skontaktovat se, a tak to úplně začalo a už to trvalo 10 let. Takže jste tam přišli normálně, někdy jste zaklopali, že já jsem ten na ten a se o vaši práci. Tak přesně tak bylo to vlastně o tom, že já jsem prvotně jsem viděl vlastně garáž, kde byly ty jejich auta, hlavně ten kamion, ten zásahový toho Svotu. A já jsem vlastně ukázal voznak, řekl, že jsem kolega z Česka, že bych si rád jenom vyfotil teda to auto. A oni mi řekli, jestli bych chtěl nášivku, tak mi dají jméno a ať jdu na hlavní recepci nechám si zavolat toho policistu a on se mnou vymění nášivku a dál nějak udělá ten kontakt. Co jsem pak učinil a tím se to vlastně rozjelo a bylo to docela vtipný, protože já jsem tam s tou partnerkou byl v tílku v kraťasech žabky, už bylo léto a on mě tam doprovázel nebo nás tam doprovázel, kdyby jsme byli v delegace z Česka, protože jsme opravdu prolezli celou budovu, kde nám ukazoval, kde je zásahová jednotka, kde jsou psovodi, kriminálka a tak dále a tam s tím baťuškem chodím v tílku. A pak ke konci vlastně toho všeho, toho tour po té služebně, mi nabídli, jestli bych si nechtěl vyzkoušet, jaký to je prostě sedět v Americe v policijním autě a zažít prostě, jaká je služba amerického policista. Takže asi jste se mu nějakým způsobem zapáčil? Asi jo, protože já jsem typ člověka, který vždycky razí to, že stačí se jenom zeptat, za zeptání nic nedáš. Nebylo to o tom, mě by to ani v životě nenapadlo, že by tohle byla možnost, že by prostě bych někdy seděl v americkém policijním autě. Ale prostě tak jsme se hezky bavili a asi jsem teda padl toho oka a sám mi to teda nabídl a já jsem řekl OK. Tak to už na té první dovolenky jste zažili reálnou policajnou akciu alebo jste se tam museli vrátit na nějakou stáž neskôr? na té první dovolené to bylo v San Francisku, nebo kousek od San Franciska, kdy jsme byli na hotelu. Já jsem si totiž pět let předtím psal s jedním policistou z Helsboru, což je kousek od San Franciska. A jenom jsme si psali, posílali jsme si fotky, posílali jsme si dárky a tak dále, protože jsem se to našel na internetu. Vždycky jsem chtěl mít nějaký ten kontakt s tou americkou policií a zjistit, jak to funguje a tak nějak porovnávat tu naši a jejich práci. A jednoho dne jsem prostě přijel do Ameriky, to bylo to poprvé, a píšu mu, jsem tady. A on prostě za mnou přijel na motorce a říká, hele, tak pojď, já ti ukážu naši služebnu. Já říkám, já nemám auto, když na motorce, ještě tady mám ženu, tak bylo obrovské překvapení, že přijel pro nás na hotel SWAT TRACK a odvezl nás Swordtrack. ním SWAT TRACK SWAT SWAT TRACK. já mám i fotku, fotku jak to stojí prostě před tím hotelem, tam bylo hezky jak ty lidi tam koukají co se děje, přijeli si pro nás. A pak mám i video prostě jak v tom autě jedeme, moje partnerka seděla vzadu vlastně pro ten tým jak to tam a natáčela prostě, říkám to nikdo neuvěří prostě, já sedím tady a byl jsem prostě na té služebně, my jsme si tam nějak psali. A potom bylo úplně pro mě wow v tom, kdy prostě jeden policista se mě tam zeptal, už si řídil někdy Ford Crown Victoria, to typický americký policijní auto. A já říkám, no, kde asi, že? A on, tak prosím. A já, počkej, to, to já se takže já jsem Protože si... Že dnes mluví, nevím co. Prostě nic, nic, on mi říká, tak prosím. Takže já jsem si sedl zavolám v toho policijního auta amerického. Ten policista si se sedl vedle mě, moje bývalá partnerka dozadu a říkám, tohle na to mi v životě nikdo neuvěří. Já v Americe řídím policejní auto, ale ne na parkovišti, my jsme jeli normálně do města. Takže mám natočený prostě poprvé, no ale potom jsem to celé rozvíjelo a ty akce a ty veškeré ty věci ohledně služeb začaly až následující rok. Ok. Takže nějakým způsobem udržiavali kontakty, a potom jste teda mohli prísť na nejakú nějakou oficiálnu stáž, alebo nějaký taký part-time. Asi, asi to není je tak, že, vy sa, že, že sa viete stať. Tam je to je to nějaké také... Ne, To není tak jednoduché. Samozřejmě, mě to trvalo rok, nebo během toho roku, když jsem tam přicestoval, tak jsme vyřizovali veškeré papíry, to znamená že jsem musel poslat papíry z práce, že opravdu sloužím, že prostě nejsem prostě zaměstnaný v nějaké své restauraci nebo tak dále, pojištění, kopí, pasu a tak dále. Oni se mě prověřili přes Interpol, že opravdu prostě jsem sloužící v uniformě. A potom jednoho dne jsem prostě napsal, hele, letím v ten a v ten čas. A oni řekli, OK, tak si vyber čas, v který den by si chtěl s náma jezdit, jestli ráno, odpoledne nebo večer, protože tam jsou tři provoz. A dostal jsem adresu služebníka, mám přijít a takhle to všechno rozjelo. Všechno jsem se toho vyšlapal sám, protože bohužel tady jsem tenkrát v té době, kdy jsem ještě jako neměl tolik peněz na to, nebo neměl jsem tak dobrou výplatu, tak jsem požádal v práci, zda by byla možnost aspoň mi přispět na letenku, protože tady rozvíjím věci ohledně své práce a oni mi to zamítli, protože nebyl. V pozvánce, protože jsem dostal pak i pozvánku, nebyl pan náměstek jmenován. Takže, když pan náměstek není jmenován, tak proč bych tam jezdil i já? Že jo? Takže jsem si to všechno vyšlapal sám, všude jsem si prostě sehnal ty kontakty sám. A shodou okolností paradox je, že asi dva roky zpátky mi psali od, uh, z policejní školy? Americké? Pot... Ne, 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 tady, tady v Praze. Okay. Uh, a potom mi i volali. Že zjistili, že jezdím do Ameriky, že tam mám dobré kontakty, na ty... a jestli bych ten kontakt jim dal, že by tam chtěli jít taky. A já říkám, tak jako vy jste se před deseti lety na mě vypadli a teď to po mně chcete. Ale to nebylo formou toho, že uvolnili se peníze, pory s náma a ukážeš nám co a jak. Ne, dej mi ten kontakt a my tam chceme jít taky. Tak jsem řekl, tak ani náhodou a zavěsil jsem. Mm -hmm. A jsou teda už nějaký další policajti, kteří po vašem vzore uh, se tam dostali, alebo nebo jste taky já si myslím, že já jsem jediný v tom. Já si myslím, že jsem takový unikát, ale co jsem tak jako tak sondoval, tak jsou samozřejmě někteří kolegové, kteří tam jedou spíš jakože formou dovolené, že se s nima vyfotějí, že si jako, jestli se třeba tam sveze chviličku, ale myslím si, že to, co mám já za těch deset let, co jsem zažil, ať je to služba u losinčeské policie v různých, čtvrtích toho Los Angeles, a nebo je to cvičení se SWAT týmem, nebo je to, nebo je to vrtulníkem na Los Angeles, policijním vrtulníkem, tak to asi nemá nikdo. To si no, nevíc. k tomu se to si všechno rozmeníme na drobné. Každopádně, když jste tam přišli do akcie už na tu stáž, tak co vás také prvé prekvapilo, keď se bavíme teda o těch rozděloch mezi českou policiou a mm -hmm. americkou? Uh, když se budeme bavit o té akci, Protože těch akcí jsem tam zažil hodně, ať je to třeba střílení na ulici, ať je to prostě sebe, který skočil z toho mrakodrapu, nebo prostě blázen, který se doma zbláznil, protože tam jdou hodně ty drogy, tak prostě chtěl vystřílet celý barák. Tak třeba konkrétně tady u tohohle baráku bylo zajímavý v tom, že já jsem zrovna jezdil s psovodama, takže jsme tam přijeli na místo, na místě už byly normálně hlídky, bylo to všechno uzavřené. O další dva nebo tři bloky dál to bylo uzavřený, lítal tam vrtulník, už to bylo večer, ale i tak tam vlastně přes den lítá vrtulník. A přijeli jsme na místo jako psovodi a šéf prostě těch policistů, de facto jako kdyby velitel směny, informoval šéfa těch psovodů, co se stalo a co by jsme co by jsme chtěli po psovodech, aby udělali. Vyčistit ten barák, protože všechny dveře jsou otevřené, a nevíme, kde ten střelec je. Nebo on ještě nestřílel, ale prostě měl samopal a že to bude střílet. Nakonec se udělal zákrok, ten člověk se našel a co byl obrovský rozdíl naproti, co se děje tady, je v tom, že jak bylo po akci, tak se všichni policisté sešli na jedno místo a hned rozebrali tu danou situaci. To znamená, jestli na různých stanovištích, kde byly vlastně u těch ulic, jestli měli nějaký policisté problémy s lidma a tak dále, jestli bylo všechno v pořádku, jestli psovodi všechny měli tak, jak oni potřebovali, jestli měli zázemí a tak dále. Jo, že se po té akci všechno hned rozebere. Není to o tom, jako třeba tady, kdy se něco stane a všichni se rozjedou pryč. Protože v Americe, a to jsem zažil i teďka dva roky zpátky, kdy byl aktivní střelec ve škole, na základní škole byla asi šest střelba, teď se to tam sjelo, já jsem samozřejmě pořídil nějaké fotodokumentace a video, které jsem mohl zveřejnit částečně, tak tam to bylo úplně to samé, jak to skončilo. Tak hned na tom místě se policajti sešli a hned to rozebrali. Protože člověk to má v živé paměti, ví prostě co a jak, protože rozebírat to zítra, pozítří, příští týden už člověk není tak živý, jako když se to stane třetím. Uh -huh. A to je právě ten velký rozdíl. No, to to už jste bolí v akci, ale už když tam přišli, tak jako vyzerají tě služebný, případně technika, <laughs> výbava, morálka. To je to. Ty a to, člověk dostane, to, člověk, ne, a to člověk ani jako nechápe, jo, protože já jsem přišel na policijní stanici třeba v Burbenku a nevěřil jsem svým očím, já jsem to dával i na svoje sociální sítě, kdy vlastně je vlastně nádherná budova a vlastně ono to je i spojený s hasičskou stanicí a vy přijdete do té haly, tady po pravé straně máte muzeum, kde máte staré policijní auto, hasičský auto. Naproti vám je vchod na hasičskou stanici a vlevo je vchod na policijní stanici. Ale to si připadá, tě, kdy, když přijdete na recepci v Hiltonu. Tak nádherný, čistý, malby prostě na stěnách prostě policijní auto, policista, jak někomu pomáhá. Je to fakt nádherný. Člověk se hnedka cítí líp, než když přijdete na nějakou policijní služebnu tady v Česku a je to takové ponuré, takové jako... Si říkáte, sice tady je mraky letáků, že prostě tady vás okradou, tady si hlídejte auto a tak dále, ale to už je takový to první, kdy prostě se cítíte dobře, když přijdete na tu policijní služebnu. Ale nejsou to všechny. Protože když přijdete v centru Los Angeles na uh, Central Traffic Division, což je vlastně ve čtvrtí, kde je Skid Road, kde jsou ty bezdomovci, jak tam leží, na to, a přijdete na tuhle služebnu, tak to taky nechcete. To je, to si myslím, že je ještě horší než tady v Česku. Okay. Protože, a tam jsem jezdil asi nejvíckrát na téhle služebně, tam prostě mám hodně velké přátelé, a paradoxem je v tom, že před služebnou té policie žijí bezdomovci. A pět metrů od toho vstupu do té služební leží bezdomovec. Vy vyjdete dovnitř a prostě je to takový... Skoro jak tady v Česku. Oh, jak v Getě, hej? Jsem jak v Getě, jak v Getě. A já, já vlastně potom, když jsem jezdil vlastně s těma policajtama, kortej v tom centru, tak říkám, jak je to možný. Teď tohle je tvůj barák. V fouzovkách tvůj chodník. Tady nesmí nikdo ležet. Tady prostě tohle to je tvůj chrám, který ty prostě, a všichni to musí respektovat. A on ti řekne, a co s tím mám dělat teď? Tady je 65 nebo 70 tisíc bezdomovců. Tak aspoň vypratadně. Ty... A já říkám, OK, tak ať jdou na druhou stranu té křižovatky, ale kolem tvýho baráku musí být čisto. Protože říkám, kdyby to bylo u nás, tak třeba Kort, můj ředitel, tak by řekl, jo, oni se vám tady lí, válej bez domoci kolem služebny, tak zaparkujete služební auta a budete šlapat kolem služebny, a který máte čisto. Neexistuje, aby tady někdo chrápal. A oni prostě, já vím, ale co mám dělat? My, my samozřejmě děláme programy pro ně, jo, ale prostě to je boj. Guvernér státu Kalifornie, prostě jsou to lidi, Vy jsou to lidi, říkám, já tomu rozumím, ale tohle je tvoje území, to je tvoje služebna, tvůj chrám, tady musí být čisto. Vemte si to, že my jsme byli z druhé strany, jak je hlavní vchod, tak na druhé straně jsou garáže. Výjíždíme z té garáže, jdeme na křižovatku roh toho policní budovy a tam vidím chlapka, jak se to střílí do žíly. A já říkám, je to, jak je to možný? To prostě člověk úplně jako nechápe. A to teda uh, ty policajti? Išli po, po větších hřibách, Alebo ako... ne, samozřejmě tohle, tohle, se to řeší už jako služba kriminální policie, stejně jako se to řeší tady, že jo, ale tam je prostě ten, to bezdomovectví tak šílený a, já, a mě to je strašně líto, protože já to město mám rád, já ho miluju a oni si ho sami kazejí tímhle s tím. Ale prostě to Skid je prostě už vyhlášený tím a není to celý Los Angeles, je to jenom část, čtvrť, která prostě v downtownu a hmm. tam prostě nevezmete přítelkyni na procházku. Ok, uh, Keď porovnáte ty výjazdy, uh, vlastně k jakým případem se jazdí tu a k jakým se jazdí tam, a jaký je v tom rozdíl? Uh, je to de facto na celém světě stejné ať jdete, jako jsou tam i tady jsou rovačky, ať je to o, o, vykradení v obchodě, prostě nějaký vitriny, to jsem tam taky zažil, a domácí násilí. Je to úplně vlastně de facto to stejný. Jediný, co se asi líší, je ten postup toho, kdy já jsem měl možnost být u toho, kdy kluk zavolal, že jeho přítelkyně na něj řvala do telefonu, nechoď domů nebo se zabiju. A poslala mu fotku do telefonu, jak drží nůž. A on samozřejmě byl rozrušen, takže nás volal. Takže my jsme tam vlastně přijeli a ten rozdíl v tom, jak to funguje tam a tady je, že v té Americe tam se teda sjede víc aut, tady taky, ale oni si berou brokovnici, kde jsou prostě ty kuličky. Jo, protože vy vlastně fasujete dvě brokovnice. Jednu normální brokovnici a druhou bude zelená nebo oranžová, většinou je zelená. A to má prostě kuličky, gumové kuličky, to máte jenom prostě, abyste toho člověka, aby se mu neublížil, ale aby se ho znehybnil. Jo, takže vlastně mám i natočené to video, jak prostě se jde do toho baráku, nebo to byl jako velký patrový barák. kde se s tou brokovnicí, stojí se u dveří a ten policista je připravený s tou brokovnicí, kdyby ta ženská otevřela a chtěla s tím nožem, tak oni prostě tou brokovnicí, aby ji nemuseli zastřelit, jo, normálně pistolí nebo tak. Tak a to tady není, jo. tady se používá taser, jo, anebo prostě když už nedej bože, tak bohužel střelná zbraň. A je to teda lepší použití gumové věci? Určitě, na se to asi stává. Určitě je stoprocentně, protože kolikrát se řešilo ve světě, že ten taser není bezpečný, že to zabilo několik lidí a tak dále. Je to pouze jenom o tom, že máte skrytou srdeční vadu, ani o tom nevíte a ten taser vám to bohužel jako vlastně ukáže. Jo? Takže já se za mě určitě tady ta brokovnice s těma količkama je bezpečnější, protože vlastně toho člověka když mu střelíte do stehne, nebo tak to, to je taková rána štípne to, že vlastně. Co se týká materiálno-technického výbavení, bylo to porovnatelné? E, v podstatě ano, akorát, že oni tam mají vlastně v tom policijním vozidle mají počítač. U nás to bývá, že vlastně vy máte takový tablet, jo, nebo telefony máte, jo, ale, ale... je to i o tom, že prostě oni mají větší auta, že jo. Protože když vlastně tady si jezdí v Oktávkách, tak tam asi mezi nás ten počítač, jsou klávesnici nedáte, že jo, takže vlastně, de facto by se i dalo jo, říct, že to máme stejné. Nicméně, i když jsem měl policistů zde z Ameriky, přijel na návštěvu, tak úplně koukal na to policijní auto, kde je klec. Protože vlastně v Americe máte mezi řidičem a zadní sedadlo máte klec. Vy tam vlastně dáte toho pachatele a on se k vám nedostane. On tam může kopat, cokoliv dělat, ale k vám se nedostane. A když ten policista viděl tady v českou oktávku, a říkali, jak převážíte pachatele. Já říkám, no tak si sedneš s ním dozadu, že jo? Sedíš tam s ním? No říká, je to nebezpečný, že tam s ním sedíš. já vím, no, ale jak to chceš udělat? Jinak to nejde. Jako. Je spoutaný, má co, poutáš ho vzadu, ty ruce. Mm -hmm. a A připoutáš ho, takže se jako nehybe a prostě musíš jít s ním. Ne? Když se tam věc, co se týká strelby, drogových, drogové trestné činnosti, to asi není až také časté. Tu, tu uh, Tady ne, ale my samozřejmě hodně porovnáváme to, Což je, se mě hodně lidí na to ptají, jak je Amerika nebo Cord Los Angeles nebezpečný, kolikrát se tam střílí a kolikrát tady v Česku. My se o tom v Americe hodně bavíme. Ono zase musí člověk brát to, jak je velká cova Praha a jak je velký Los Angeles. Na počet obyvatel a ta střelba. OK, jestli se tady střílí jednou měsíčně, řekněme, v Los Angeles je to buď každý den nebo obden. Je to ale dané tím, že je tam větší dostupnost drog, zbraní. Jsou tam ty gengy, my tady gengy nemáme. Tam, co je na tom nejsmutnější, je to, že když jste na kterékoliv služebně policie v Los Angeles, tak každá služebna má mapu své čtvrti a tam je vyznačeno, jaký gang u nich operuje. Crips and Bloods. Nebo... Tak, a to je strašný, když ten policista ví, že tady jsou Crips. Že oni to ví prostě. Já říkám, tak s tím něco dělejte. A on, to je boj, to je prostě boj, to je... Já jsem zažil prostě věc, kde mi říkali úplně, to jsem nepochopil, chlap má svůj obchůdek, se vytáhne roletu, že ráno otevře dveře nakupuje. Jednoho dne ráno přišel a na té roletě byl tek. A já jsem si vždycky myslel, že když ten nejkrásnější tek, že to je právě od, od těch gengů, ale ten nejstupidnější tek, co je jako kdyby dítě namalovalo, tak to je to, co tam namaluje ten geng. Jo, já jsem si vždycky myslel, že to bude něco hezkého, ne, to je jenom prostě nějaký čmáranec a to. No a chlápek chtěl otevřít prostě svůj obchod a oni mu řekli, ale když ty to otevřeš, tak nepůjde vidět ten náš tek, že to je naše území. Takže to bude zavřený. A on říkal, ale já potřebuji otevřít, chápete? A mě to nezajímá. Prostě všichni musí vidět, že to je naše území. Takže ten tek, a on tak prostě nenamaluje ten někam jinam. Proč to musí být zrovna na, na roletách mých dveří? Mě to nezajímá. Zkus to udělat a my ti to tady vypálíme. Takhle to tam funguje. A co to... s tím policie, alebo až keď se vypálí, jsi... alebo... <laughs> no, no, no. Já jsem jezdil i v té čtvrtí těch gangů. Uh, ten policista mi na rovinu řekl, já ti ukážu, kde jsou, kde bydlí, ale nebudeme zbytečně provokovat, nemá to smysl. Jo? je to běžná věc, že ho nechcete zbytečně prostě. Oni, jako, oni by vám nic neudělali, jo, my jsme tam byli, oni na nás koukali, že jo, prostě to i cítíte z toho pohledu, kdy vidíte, že prostě oni vás neradi vidějí. Že by vás neradi rozstříleli. Ale neudělají to, to je jasný, že je to zbytečné. A jak je to tam, když například se stane, že takéto genky zabijí policajta a potom je nějaká taká policajná odplata, nebo čo, že prostě oh, policajti ne, ne, po nich jdou, se ano. tam a dajme tomu náhodou prostě jsou zastrelení traje gen... Víte, jak to ne, myslím? jo, rozumím. Ne, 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 určitě ne. Teďka je to asi tři měsíce. Abo dávají si mega pozor uh, ty gangstry, aby prostě mezi sebou, ale aby neškrtli prostě policajta. Ono to, ale zase není o tom, jako že by ty, jak je to v těch filmech, to lidi vidí, že prostě někdo přijde a zastřelí policajty, jako bylo v filmu patrola a tak dále. Takhle to zase jako není, jo. Je to prostě jenom o tom, že je to prostě, že někoho nahánějí a přitom se to stane. Není to jenom o tom. Jednou jsem teda viděl, bohužel, na YouTube je video, kdy policisté sedí v autě, je to z bezpečnostní kamery, a sedí normálně v autě, na parkovišti, chlap k ním přijde a normálně začne do nich střílet. Jo, ono to bylo asi tři roky zpátky. A zabili jich pritama? Ne, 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 tam jde i vidět to video, kdy ta kolegyně toho policistu tahá ven, který má střelení tady do krku a ona byla nějak taky postřelená a tahá ho pryč a volá o pomoc. Jo, takže tohle na YouTube se dá někde najít. Ale není to jako, tohle jako výjimka, není to fakt jako o tom, že by prostě policajti šli po ulici jo, nebo jeli a že by někdo přiběhl a začal po nich střílet. To rozhodně ne. Je to vždycky nějaké návaznosti toho, že oni něco udělají, oni, oni, prostě se snaží chytit, a oni se jako brání v úvodzovkách tím, že střílejí po policajtech. Ale potom je tam to hezký to, jak ty lidi stojí při těch policajtech, že prostě byl zastřelen jeden kolega. Jo, já jsem tady bohužel stál u rakve mého kolegy, který zemřel ve službě a byl obrovský problém s tím, když prostě uh, bylo v krematorium, zrovna když jsme tam stáli, takže všechny policejní auta, co tam stáli, že budou houkat obrovský problém, protože tady bude houkat policijní auta a v Americe se sjede tisíce policistů a jedou prostě konvoj, aby mu dali čest prostě. a houkají všichni prostě a blikají a tak. A tam, tam vám jede tak, jako tisíce, tisíce. Ještě tam přijedou hasiči, dají tam vlajku, že prostě, a tak dále. A tady v Česku prostě je obrovský problém, jen aby jsme někoho nenaštovali. Když se bavíme o těch symboloch, tak ukážte, co jste nám tu přinesli na kameru. Uh, já jsem měl teďka možnost si vyzkoušet službu v Beverly Hills u policie. A takhle, bylo to úžasné v tom, že prostě jezdíte tam, kde bydlejí celebrity. Na druhou stránku to pro mě strašně bylo nudné v tom, že tam se de facto skoro nic neděje. Protože Beverly Hills je místo, kde žijí boháči, jsou tam příjemní lidé, je to fakt jako hezký. Ten policista, já jsem tam s ním jezdil 10 hodin, on se mi furt omlouval, jakože pro mě, já vím, není to centrum Los Angeles. <laughs> já vím, ty chceš akci, já říkám, já vím, no ale tak jako, aspoň se podívám zase někde jinde, že jo. No a tak jako potom jsem dostal takovéhle věci, tak jsem vám to tady donesl. Dobře, dostane to ten, kdo bude mít nejlepší komentář K tomuto ještě je tu čo, klíčenka? A... Uh, je tady ano, je to i klíčenka Beverly z policie, tohle je magnetka kterou si můžete pracovat na letničku. Že jsem... na auto si to může dát, ne? Ano, nebo na auto. Ano, <laughs> <A> nebo na <laughs> auto, že mu to bude držet. Jestli nemá trabanta, jo, protože ten je bakelit. No, <laughs> no a pak tady takovou malinkou nálepku, jako, jako junior police officer. Jo, takže tohle, tohle jsem vám tady donesl. Děkujeme. V tom Beverly Hills, tam vám řeknu přesně ještě věc, kterou jsem zažil. A jsem rád za to, že jsem to zažil, protože hned jsem mohl dát rozdíl, jak se to řeší u nás protože to byla věc, kterou řešíme, nebo se řeší skoro každý den, zastavil se svetovaný řidič. Nejprve se mu dával dechnout, nebyl opilej, ale bylo jasně vidět prostě z horničky jeho chování, prostě, že je svetovaný. V Americe je to tak, že vlastně on dostal pouta, sedl si na obrubník, zavolali se psovodi, ten psovod prohlídl to auto na drogy, jestli tam něco se najde, Zavolala se odtahovka, to jeho auto se odtáhlo a on šel do jailu a potom se to začalo řešit, prostě co a jak a tak dále. V Česku je to o tom, že když se takhle zastaví řidič, tak se mu dá zákaz řízení, prostě, že už dál nebude pokračovat v jízdě a někdy ten člověk se ještě vrátí za tři hodiny k tomu autu, sedne a odjede domů. Já jsem jim to tam říkal, oni na mě úplně koukali, nevěřili mi. Já říkám, to je úžasný, vy tady mu odtáhnete auto. Jak to je. On je sfetovaný a to auto nenecháte stát, ať je to normálně třeba nějak jako u silnice. ne, to auto se prostě vlastně odtáhne. Mm -hmm. U nás je to to, že prostě když je to u silnice nějak to, tak se to tam auto nechá. Okay. A to to bylo taky Beverly Hills, Hills. intermezzo, ale vraťme se ještě k tým gangom. Mm -hmm. uh, aké, má, aké tam má vlastně možnosti policia řešit tyto věci? Je to také, že si musí dávat pozor, když někoho zadržia, alebo nějaký náznak, dajme tomu, že policajnej brutality, že, že to se řeší, že mají to tam, jako keby ty policajti, těžší, alebo naopak jednoduchšie <laughs> že naozaj, že při po, tom potieraní zločinu sa prižmúria aj také ty právné oči. Ne, ne, to rozhodně ne. Mají to tam těší v tom, že tam jsou afroameričani, mě vždycky říkali, dávej si na to bacha, musíš říkat afroameričan tak nemůžeš říkat... A jako ak, tak... Borat hovoril. No, no, okay. no, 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 vždycky či, či, tak či, na to si nějak, nějaký na... taký jeho geofilmo. No. no, protože je to jasně o tom, že když se zakročuje, tak jako samozřejmě rasismus a tak dále. Že jo? Já jsem to tam teda nezažil, protože já jsem na těch policejních služebnách jezdil jak s afroameričanem, tak jsem jezdil i s Číňanem, jo? takže tam není žádný, jako. Ale prostě na internetu se vždycky objeví nějaký exces nějakého policisty. Nicméně, ohledně těch gangů je to o tom, že i v té službě, tak a jezdíte v té čtvrti, jako je třeba oddělení Newton, které bylo třeba zmíněno ve filmu Patrola, kde oni jezdili přímo na Newtonu a tam jsem jezdil taky, tak jste ostražitější celkově v té službě. To znamená, že vlastně vy, když třeba přijedete do nějaké ulice a potřebujete si třeba něco vyřešit na telefonu nebo počítači, tak jste furt byste měli mít pojem o okolí. Jo, já jsem třeba s ním jezdil a on potřeboval na počítač něco udělat a on říká, hele, koukej kolem sebe. Protože když oba dva kouknete vlastně do mobilu nebo to, ztratíte pojem o tom, co se děje a už si může cokoliv stát. Jo, tady v Česku samozřejmě my takový nejsme, že jo? protože my tady zastavíme, kouknete do telefonu, zavláte si, tady vám nehrozí, že by někdo přišel a jediný cel, tak vás seřve, proč máte nastartovaný motor, že? což je tady v Česku běžný. Ale v té Americe je člověk víc ostražitý, Protože, jak říkám, ty gengy, drogy a tak dále. Protože vy máte všechno v klidu, v klidu a najednou. Dobré, ale jaké máte například zákony možnosti, že někoho zadržat? Je to přísnější, alebo rovnako přísné jako v Česku? Víte, o těchto možností. Uh, ne, přísnější, já bych řekl spíš ten postup je o tom, ten, že kamkoliv vždycky přijedete a něco řešíte, tak automaticky ten muž dostává pouta. Automaticky dostane pouta a vy pak řešíte tu situaci. Což tady nejde. Tady je to nemožný, protože už je to nějaký donucovací prostředek a už byste na to měl psát úřední záznam a tak dále. Ale v Americe je to běžná věc, protože ten muž je potenciální větší nebezpečí. Takže já třeba, jsem zažil domácí násilí, přilo se tam, tak automaticky dostal pouta. A ruky za chrbát, nebo kde? Dozadu. Dozadu. Okay. Vždycky se tak dává. Je to už o tom, že když máte ty ruce vepředu, tak už můžete cokoliv dělat. Že Můžete prostě, nedej bože, toho policisty začít škrtit, nebo celkově se bránit že? za těma zádama. Zase na druhou stránku nikdo to nechce mít za zádama. Z důvodu toho, že když s tím člověkem jdete a on zakopne, tak se nemá jak bránit, když spadne. Že jo? On spadne, rozbije si nos, takže je to na vás. Jo, takže, ale aby jsme se vrátili k tomu, takže ty postupy v té Americe je to více obezřetnější, ale pojďme si říct, protože tam je větší kriminalita. Oni tam prostě to mají víc že se tam furt něco děje, furt prostě ty auta tam lítají na majáky, a vy jste na to i naučený. každá směna začíná. V další části rozhovoru vidíte. LAPD je úplně to samý, jako je v Česku státní policie. Úplně to samý, ale je to městská policie. Takže když tady lidi říkají, <laughs> měšťáci, jo, to v Americe policajti, to je jiný kafe, ale my se bavíme o stejným, o městské policii Los Angeles. Jo. Tam je ulice Figuera se to jmenuje, strašně dlouhá rovna a tam prostě prostitutky uvidíte v 12 odpoledne. A jediný, kdy se to řeší, když jsou blízko školy. Jinak se to neřeší. Že třeba kluk kde ze školy, čeká na autobus a přijdou další dva kluci a koukají na něj. A on ten policista mi říká, já to mám zrovna taky natočený. Mu ho chtějí okrást. Podívej se na to. A ten šéf té policie mi říká, kde je Petr? A já prostě vzadu úplně, já mu říkám, tam nic neuvidíš, pojď tady dopředu. A já říkám, ale tak jako, sorry, ale se tady všude střílí, že jako, já bych se rád vrátil domů, je to hezký jako vidět to, ano, ale buďme nohama na zemi zase. Jako. A on, ne, to je v pohodě, stoupni si tady za strom, takže já jsem stál naproti těm dveřím, přijeli jsme na místo, kde se střílelo, půlka ulice posetá nábojnicama a nikdo nic neslyšel. A já mám právě fotku, kde prostě jsou ty chodníky, ty stany těch bezdomovců, takhle ty nábojnice, Nikdo nic nevěděl. Že byl v klídce, on tam stál jenom v trenkách, v klídce, která byla přesně takhle na jeho tělo zhruba. A kdyby si ani si neklekne, protože kdyby se trošičku toho, tak už kolenama se dotýká ty klece. A já říkám, co to má znamenat? A on říká, perese, On se fulerové. Tak jsme ho tady zavřeli a čtyři hodiny tady bude stát. A to si člověk jako rozmyslí, stát čtyři hodiny v pozoru, anebo se budu fulerovat a zase skončím čtyři hodiny v kleci. Psovody, my máme úžasný psovody. A to si myslím, že ta americká policie by se od nás mohla učit okay. ohledně psovodů. Ale klasický hlídkový policista, kdo byl v Los Angeles, tak mi dá za pravdu, že je hezky učesaný, má krásnou čistou uniformu, prostě je to reprezentativní prostě policista toho sboru. Tady se někdy podíváte, ať teďka bohužel kopnu svých řád, tak vidíte, že některý policista prostě má strniště, každý chlupy někam jinam, ty, ty vlasy prostě, jako si řeknete, tch. a teď to tričko z té uniformy venku, nevypadá to hezky a dělá ostudu nejen sobě, ale celkově tomu sboru, což, jako, což je jako škoda. No. Celý rozhovor najdete na stránky Hero Hero. Link najdete v popise videa. Děkuji velmi pěkně za podporu.